vás tady vítám. Slyšíte mě? Dobře. Nemyslím vy, ale vy tam vzadu. Jsem slyšet, nebo se mám ještě, já když to pustím víc, tak to začne strašně pískat. Jsem rád, že jste přišli do této nafukovací místnosti. No, ke mně ty hračky maminčiny přicházely jako zjevení a nikdy jsem vlastně nebyl u toho procesu, jak je vytvářela. Vždycky to bylo tak, že se ta hračka prostě objevila už hotová, nebo ten prototyp. A já jsem fungoval jako zkušební králík. Třeba na rozdíl od tatínkových maleb a kreseb, u kterých jsem byl, kdy on si mě brával do ateliéru, já jsem vnímal, jak to tam smrdí ten terpentín, jak smíká tím štětcem po plátně. Pro mě ty hračky byly vlastně bytostmi, které přibývá jako rodinný příslušníci. Ty hračky, které maminka navrhovala, jsou křehké, jsou zranitelné a byly pro všechny smysly. Kromě samozřejmě hmatu a kromě zraku taky pro to ucho a měli rozvíjet imaginaci. Úplně nejúžasnější hračka, kterou si pamatuju a kterou jsem dostal myslím v 6 letech na Vánoce, byla kolektivním dílem všech rodičů a dědečka. Bylo to loutkové divadelko. Když se objevil na scéně i jako já fyzicky, tak jsem potřeboval ze sebe udělat nějakou jinou bytost. Hlavně, abych tam nebyl jako civilně. Takže možná protože jsem se sebe dělal ty loutky, nebo nějakou nečitelnou, jako tu muže ženu, takový to v obojí, to, co smázne nějakou moji identitu, abych se právě mohl uvolnit a pustit si představivost vlastně na plné obrátky. Nevím o světě pranic, hop sám si jako zadíc. Ta hra, která umožňuje něco vytvářet, v tom smyslu, že to je hra, je takového toho neustálého dialogu, ohmatávání si a ptání se na to, co jsem to vlastně udělal, co to vlastně ta realita je, co jsem já tady v tom světě, jako co to vůbec, to jsou existenční otázky, naprosto vážné. To není žádná infantilita. Teď myslíme tu hratelnost, tu hravost ve smyslu toho poznávání světa přes ty pokusy, přes to experimentování, variování a kombinování. Není to žádný únik od reality, je to ta realita sama. Je to princip, jak se na realitu dívat ještě z jiných úhlů a jak ji jako převracet a stavět na hlavu. Ne proto, aby se člověk ty realitě vysmál, ale proto, aby zjistil, co to ta realita vlastně je. Nemám žádnou hranici jeviště veřejného prostoru, takže zajímavý každá situace, každý okamžik.
tak se snažím v tom dolovat něco, co mě překvapí a co tam vzniká navíc. Ten vztah, který jsem možná ani nezamýšlel. Takže ten okamžik, kdy to jakoby si to uvědomím, že tam něco vzniká a teď jdu s tím uvědoměním v tu chvíli. Člověk naskočí na nějaký řetězec událostí a nechá se tím prostě vést. Ta spontánnost je pro mě strašně zajímavá věc, která je neskutečně důležitá. Potom, když prostě člověk je spontánní a nespontánní k té realitě, tak ho nemůže urazit na nějaký gesto umělce, který staví realitu na hlavu. Že jo. Většinou, když vznikne to pobouření, že jo, tak je to právě z nedostatku toho povědomí, jak ta realita je vlastně relativní. Většinou jsou to, nebo tak působí lidi blázniví, lidi bez ambicí, jako lidi bez nějakého zvýšeného ega. Nebo děti samozřejmě. Takhle působí, jsou uvolněni a dokážou s váma komunikovat bez problémů, vlastně okamžitě. Všichni podléháme takovým setrvačnostem, klišé pohledům, něčemu, co jsme si navykli a tím si vlastně celé to vědomí zaplácáváme těma posudkama, předsudkama a ten obraz nebo ten film nebo já nevím, divadlo by to mělo mazat vlastně, mělo by to otevřít. To potřebujeme jako vzduch, tu kulturu, že jo? Právě protože to okysličuje to naše vnímání. Tak lidi potřebují to. A když to nepotřebují, tak je to nějak divný. Tak prostě, tak je to průser, no. Tak přestaň hloupě cívět a pojď se mnou projít. Zbuděná zvláštní vůň. Já malý Já dělám ty věci, které mě vzrušují, protože sám je vlastně nechápu tak úplně. Nebo tam vznikají momenty a vztahy, které mě asi přesahují, nebo které si tam jako žijou sami a já je nedokážu vysvětlit. A v tu chvíli vím, že takovou věc můžu předložit před ostatní. Musí být vazbitelná, musí mít určitý magnetismus, aby ty asociace prostě rozpumpovávala.
pro mě je to celé všechno, co dělám, taková hra v tom smyslu, jak políčit na ty asociace, aby se rozjeli, aby mohly fungovat i dál. Jsem dvojník, svolí míchy. Jsem úkaz sudolichy. Jsem dvojník, sama sebe. Život mám obojetný. Česává ostrý hřeben. Mé vlas jako ten. Jsem dvojník svojí mysli. Pak jsem se teda z toho Frmolu v Praze a z těch výstav vykatapultoval tady do toho Nového Yorku. Tak ty tak bloudí po ulicích, čumím jak puk. Tady kdybych si vzal svoji oblíbenou opičí masku, tak by si toho vlastně nikdo nevšiml. Trošku mě to vlastně nepopouzí k nějakému velkému šaškování, protože to tady vlastně nemá smysl. Protože rodina je tady na 4 roky, manželka dostala práci v Českém domě, protože já mám spoustu pracovních povinností v Praze, tak já jsem takový přeběhlík, který bude střídat pobyt. A teď jsem zvědavý, co to se mnou udělá. Jsem jako trosečník na ruby, jo, vlastně. Všude kolem tolik kreativity a bláznivým, že mám pocit, že je to zbytečné přispívat s nějakýma ulítlostma. Že by trvalo delší dobu, než bych přišel na to, o čem tady vlastně těm lidem mluvit, co tady vlastně předávat. Já právě musím napřed zjistit, co tady ta realita je.
si můžu dát menší věci, samozřejmě můžu si kreslit, můžu si skládat, můžu nasávat a můžu jako bobtnat a můžu odstoupit zase od toho, co jsem doposud udělal. A trošku si to v hlavě přebrat, jaký to má vlastně smysl. Tak vůbec nevím, co se z toho, z té směsi namíchá. Otázky, ze kterých se chci vysypat vlastně doma, jestli tady byly čitelné. Kdybych tady byl, jestli bych třeba nedělal úplně něco jiného. Coney Island. Pojď se mnou na ostrov králíků, vytáhni uši a sklop zrak. Divoké děti přírody honí se po planinách. Bebichru kvílivě syčí Atlantik kovových stěn. S ježeným strništěm v písku neujdeš nechycen.